který je 82 cm a váží 1,90 kg. David Urbánek. Jan Flandes Pavlíček, je mu 19 let, jenom to se hlučí a se pojď má dva zápasy, měří 182 cm a váží 95 kg. Jan Flandes Pavlíček! Takže v tuto chvíli je všechno připraveno k prvnímu zápasu. Příjemný podvečer a dobrou zábavu! Pojď Flandes! Pěkně. Vědo jo! Připomínám, že se bojovalo ve váhové kategorii 95 kg.